Ukažte se mi. Co? Pojďte mi ukázat slimáky. Míně něco je? Tam běžte k jezírku. A tam jsme to vyzbírali. To si máme počítat i tyhle míže. Mhm. Tak to máme nějakých 13, 14. To by pojď se mi ukázat. Ty točíš. Ty jsi ty. No, běž. Pojď tam vůj. Ale my jsme našli na trávníku 9 nebo nějak 7. My jdeme k jahodám ještě hledat.